Dominik, já jsem Dominik Tureta, který se snažil na YouTube, Dominik Tureta se snažil na YouTube, jo. První natáčel videjka, potom jo, zkoušel další videjka, žádný plus, žádný like dolů, lajku, žádný zhlédnutí, tak jsem to vysral se na to, jo, protože jsem se vysral. Dominik se na to vysral na YouTube, potom jsem začal šortíkama, jo, když jsem zjistil, že šortíky jedou, tak šortíky jeli nahoru. Jo, šortíky vždycky zadal jsem, ochutnávku zadal jsem, přišel mi tam, jo, nějaký týpeček, napsal mi, že ten ochutnávky jsou dobrý. Dominik Tureta, Zandal, YouTube, jo, YouTube se bude prachit, jo, YouTube nemá nožičky, YouTube musíš vybudovat, jinak si v píči, jo, neserte mě, jo, kdo mě má rád, tak ať si dá tatarku. Dominik Tureta, jo, Dominik Tureta, Zandal to, jo. Dejte odběr, dejte like, když nedáte z té močky, jo.